ještě si to projedeš. Tak divadlo na ně. Školy oči. Ještě to zaparkoval. Asi víme. Jo. Co děláš ty hňupe? Tak vážně. Co ty jsi zavolal? Hloupější, než když si přemýšlel, jestli ti kousnutí od kozy dá její schopnost. Porušují pravidla a víš, co se s takovými lidmi má dělat? Dneska se nekupuje. Tohle to je auto z filmu One Man Show The Movie. A protože jsme ho měli tady od našeho partnera Advantage, který je partnerem filmu, tak nám pak udělali cenu a tak jsme ho vzali jako pracovní vůz, pracovní. Firemní prostě do produkce. Prvé zakázání. Zatím, jako chcete říct, jste neměli lepší značku k dispozici, že? Tak nám by... Mě tam na to se jenom podívala, jo. No, pěkná předloha. Tam mi napsali, že to máš něco černým sklem. Ano, jo. We'll be right back.
moc chtěla, to může zjít touto ulici, ale já chci zažít tu srandu. Možná bych jela tady, no. Pojď, jeď tam a... Já jsem no s počárkama. Tím se tam propleteš. To měli taky na motorce.